V tomto videu ukážeme různé možnosti a základní postup instalace tepelných čerpadel Hybrox 11 a 16 od Alpha Inotec. Podrobné pokyny k instalaci, bezpečnosti a montáži naleznete v návodu k obsluze tepelného čerpadla, regulátoru a vybraného příslušenství. Ty je třeba dodržovat. Základní informace o instalaci. Jednotky Hybrox 11 a 16 se vždy instalují výhradně na podlahu, buď přímo na základ nebo na příslušnou podlahovou konzolu. Příslušenství k montáži na stěnu nedodáváme. Je nutné dodržet bezpečnostní a servisní vzdálenosti, které naleznete v našich instalačních plánech. Existují například minimální vzdálenosti od dveří, oken, světelných šachet, zásuvek a dalších komponent, které je třeba dodržet. Pokud je zařízení umístěno na volném prostranství, mělo by být instalováno příčně k hlavnímu směru větru, nebo by měla být zajištěna ochrana proti větru. Obecně je třeba dbát na to, aby nebylo narušeno proudění vzduchu zařízením. Zejména v zimě může být toto proudění vzduchu velmi studené a vést k námraze před zařízením, s čímž je třeba počítat s ohledem na rostliny, cesty a sezení. Přestože je Hybrox velmi tiché tepelné čerpadlo, ve fázi plánování je nutné zohlednit specifické požadavky jednotlivých zemí na ochranu proti hluku. Umístění tepelného čerpadla může ovlivnit jeho hlučnost, například pokud je instalováno v rohu, který zvuk zesiluje. Rozsah dodávky a přeprava. Tepelné čerpadlo je dodáváno zabalené na paletě a zajištěné transportními zámky. Uvnitř zařízení se nachází několik dalších transportních pojistek, které je nutné před uvedením do provozu odstranit. Najdete zde také krabici s příslušenstvím. Na horní straně tepelného čerpadla najdete technickou dokumentaci a 4 transportní popruhy s odpovídajícími šrouby. Popruhy lze k zařízení připevnit pomocí šroubů. Tepelné čerpadlo tak mohou přenášet 4 osoby. Je důležité zajistit, aby zařízení nebylo možné naklonit o více než 45 stupňů, aby nedošlo k poškození kompresoru. Instalace na podlahovou konzolu. Podlahová konzola poskytuje tepelnému čerpadlu optimální ochranu proti vlhkosti, nečistotám a zajišťuje dobrou přístupnost. Dle vašich požadavků může být dodatečně osazena částečným nebo plným opláštěním. Pokud má být připojení k vnitřní jednotce realizováno nad zemí, použije se stěnový kanál. Pro potřebné oddělení vibrací nabízíme vhodné pružné připojení, které je již izolované a opatřené přípojkami. Zpátečka stopného systému je napojena na již integrovaný filtr ball na kondenzátoru, přívod pak do separátoru mikrobublin. Pro elektrické připojení jsou ve stěnové průchodce k dispozici vhodné kanály. Kabely jsou vedeny uvnitř tepelného čerpadla, opatřeny elektrickou připojovací sadou a poté jednoduše zapojeny. Kondenzát z tepelného čerpadla lze přivést do domu pomocí dodaného potrubí. Tam může být pomocí sifonu sveden do kanalizační sítě. Otevřené plochy se následně izolují a otvory uzavřou pomocí dodaného těsnicího materiálu. Na místo vstupu do domu lze kondenzát také odvádět do drenažní vrstvy v nezamrzající hloubce. Napojení na venkovní kanál je také možné pomocí sifonu. Opláštění stěnového prostupu spolu s obkladem podlahové konzole zajišťuje atraktivní vzhled. Podzemní připojení. Pro připojení podzem se do země a základu položí vhodné kanalizační potrubí a kolena. Tím se následně prostrčí naše předmontovaná propojovací sada, kterou nabízíme v různých délkách. V
V našem sortimentu máme vhodná podzemní stěnová potrubí pro těsné zavedení do budovy. Pro utěsnění prázdné trubky je jako příslušenství vhodná koncová manžeta, kterou lze použít jak venku, tak uvnitř. Rychlé připojení tepelného čerpadla umožňuje i vhodná připojovací sada. V novostavbách je samozřejmě také možné zavedení přes podlahovou desku. Instalace přímo na základové desce. Pro minimalizaci výšky lze tepelné čerpadlo instalovat přímo na základovou desku. Tento způsob instalace by měl být zvolen pouze v případě, že je zajištěno, že se na základně tepelného čerpadla nebude shromažďovat voda, sníh a jiné nečistoty. V tomto případě je připojení k vnitřní jednotce podzemí se specifikovanými vybráními v základu, které jsou definovány v instalačních plánech. Zařízení musí být zajištěno pojistkou, která je k dispozici jako příslušenství. Doufáme, že vám informace ve videu byly užitečné a přejeme vám mnoho úspěchů při instalaci jednotek Hybrox 11 a 16 od Alpha Innotech. Podrobné pokyny k připojení vnitřních jednotek najdete v samostatném videu.